Zdravím všechny. Vítejte na mé přednášce. Moje přednáška bude o GNU Linuxu, čistém Linuxu na telefonech a tabletech a dalších mobilních zařízeních. A můžeme začít. Takže první něco málo o mně. Mé jméno je David Heidelberg. V minulosti jsem pracoval na projektech, jako je Gallium 9, což je 3D akcelerace pro hraní na Linuxu. Potom například na projektu IPUtils a momentálně se věnuju Embedded Linuxu, mobilním telefonům, tabletům a dalším věcem okolo toho. Během téhle přednášky si projdeme si něco málo z historie toho, jak vlastně, co jsme do dneška měli k dispozici za mobilní telefony, na kterých Linux běžel, a i jiné operační systémy. Projdeme si aktuální stav, to znamená v podstatě, kde jsme v roce 2020. Podíváme se, co máme k dispozici za operační systémy postavené na Linuxu. Podíváme se, jaký rozhraní můžeme používat. A samozřejmě podíváme se na to, co máme za telefony k dispozici. To znamená, jaký hardware si můžeme koupit, anebo na co si ten Linux můžeme nahrát. Později bych rád ke konci zmínil pro pokročilé, jak v podstatě můžeme pracovat na tom mobilním Linuxu, vyvíjet hardware, vyvíjet software, jaké jsou tam možnosti pro to, koho by to zajímalo a chtěl by si s tím nějak více pohrát. Na konci budeme mít otázky a mám tu tablet Nexus 2012, který běží čistě na Linuxu a je v takovém stavu, že v podstatě by se dal používat jako běžné zařízení. Tak, historie. Je to výřez té historie, kterým jsem tak trochu i já sám prošel. Začal bych v podstatě tím, co tomu Linuxu, řekněme, do dneška bránilo se dostat k těm běžným uživatelům. Nejen k lidem, kteří si tam spustí konzoly a budou si hrát s nějakýma hardcore věcičkama, ale k běžnému uživateli, který by chtěl prostě vzít telefon a zavolat si, poslat zprávu a používat ho jako běžný telefon. Když zazpomínám, tak před 15 lety jsem měl telefon Siemens X1, který vidíte úplně v rohu nahoře. A byl to skvělý telefon, běžel na něm Symbian tenkrát, což byl jeden z chytrých operačních systémů, který dneska už nemáme mezi námi. Není už mezi námi, ale tenkrát v podstatě splňoval všechno, byly na ní aplikace, fungoval slušně. Ale tenkrát se našel jeden člověk, který naportoval Linux na tenhle telefon, Siemens X1. A v podstatě po několika letech to dostal do stavu, kdy byl schopen rozběhnout Qtopy, což bylo prostředí od Qtčka. Kdo zná Qt knihovny, tak v podstatě ta společnost vyrobila i mobilní prostředí. Ale ten telefon pořád nebyl použitelný. Byla to prostě taková hračka, na který si člověk pustil pár her, mohl si z toho zavolat, SMSky tam taky fungovaly, ale nebylo to něco, co by běžný uživatel si vzal do ruky a používal. Další, takže v podstatě tam největší ten problém byla ta použitelnost. To znamená, že nemohli jste to podat své babičce a říct, tak teď používej telefon. Prostě to nebyla cesta. Další z telefonů, které například byly dost známé v tom Linuxovém světě, je telefon Neo Freerunner 1973. A s tím telefonem je hodně veselý historek. Já jsem ho osobně nikdy neviděl fungovat plně, většinou jsem ho viděl od někoho jako hračku, že na něm něco předváděl, že si na něm otevře konzoli, ale to telefonování pro něj byla trochu výzva, ač nakonec jsem slyšel, že některým lidem se podařilo ho používat a fungovat s ním, ale zase pro běžného uživatele to úplně nebylo ono. A zejména z toho důvodu, že ten výkon nebyl úplně optimální toho telefonu. Ano, otázka? Možná doplněk, otázka? Já bych měl doplnění k tomu Neu. Já měl doma, nebo mám, model Oponek Moco Neo Freerunner a bylo na něj několik systémů, které měly různý grafický interface a normálně z něho šlo volat, SMS-kovat. Já jsem ho tak úplně běžně léta používal. Samozřejmě běžný uživatel, když si tam neuměl ty věci nainstalovat, tak to pro něj byl problém, ale normálně to perfektně šlo používat.
Ale řekněme tady ještě trochu i ten výkon kulhal, mám pocit. V té době možná některé prostředí jakoby byly použitelné, ale to defaultní prostředí bylo poměrně pomalé, co si vzpomínám. Tak možná... ten hardware vyšel v nějaké době a mezi tím jako ten hardware zašel kupředu, tak jako v době vydání ten hardware byl silný, naopak mu vyčítali, že má třeba příliš kvalitní displej, jo. A pak vycházely ještě novější verze, které byly výkonově líp, ale k těm já se nedokážu už vyjádřit. Tak děkuji za vsuvku. O tom NIU toho za stolik nevím, protože jsem ho sám jakoby nepoužíval a jenom jsem měl možnost jako vidět ho u známých a tak. Takže tam to nemusí být tak objektivní. Každopádně, jak říkám, ten telefon se neprosadil mezi běžné uživatele, takže tím v podstatě bych šel dál. Z hodně zajímavých telefonů to byla Nokia N900, kterou možná někteří tady, dokonce vím i, že někteří tady sedí a používají. A je to telefon, který vyrobila Nokia v rámci svých Linuxových komunikátorů. Oni tomu říkali komunikátory, ale byl to telefon, který měl odladěné rozhraní. To znamená, že vidíte ho tady dole s tou klávesničkou na tom slajdu. Měl odladěné rozhraní, fungoval plynule, měl tenkrát integraci se Skypem, což v dnešní době asi nebudeme brát jako nějaký plus, ale v té době to bylo zajímavé. A v podstatě ten telefon měl opravdu tu výhodu toho odladěného systému a toho, že fungoval. Fungoval, volal, posílal zprávy, internet, všechno fungovalo, jak mělo. Tam je takové to bad, to bohužel se stalo to, že přešel management z Microsoftu do Nokia a z nějakého důvodu se veškerý budoucí vývoj mobilních Linuxových telefonů ukončil. To už nechám na zamyšlení, proč asi. Z toho se dostáváme k dalšímu bodu, a to je Yola. Yola vznikla z zaměstnanců Nokia, kteří pracovali původně právě že na těchto Linuxových komunikátorech a telefonech. A v podstatě byli to zaměstnanci, kteří chtěli zachovat ten Linux a chtěli na něm dál pracovat, a tak vznikla firma Yola. Ti vydali telefon, vydali tablet ve velice omezeném množství, protože vlastně ten crowdfunding nevyšel. A v podstatě dalo by se říct, že by to bylo řešení našeho problému, ale Yola zůstala částečně proprietární. To znamená, že i dnes stále se vyrábí, ale některé její komponenty jsou proprietární. To znamená, že ona tak jako vydala něco vydala jako open source, ale něco si ponechala jako uzavřený kód. To mi nepřipadá jako úplně nejlepší řešení, takže ještě se o ní zmíním v budoucnu. Potom možná se divíte, proč tu zmiňuji Windows Phone. A byl to vlastně moment, kdy Microsoft přišel mezi Apple a iOS se svým Windows Phone, což nedopadlo úplně slavně. A někteří můžete říct, Microsoft, dobrá, tak nedopadlo to slavně, ale já tam nevidím ten problém s tím Microsoftem, naopak to beru jako velký plus, protože to byl silný hráč na trhu, na desktopech rozhodně, ale neměl žádnou přidanou hodnotu. Na trhu byl iOS, na trhu byl Android a mám pocit, že v té době ještě BlackBerry, pokud se nepletu. A tím pádem tento hráče neměl čím zaujmout. Takže veškeré jejich snahy samozřejmě skončily. Jak to vypadá dneska? Dneska máme dva hráče. Máme Google a máme Apple. V podstatě na rozdíl od desktopu, kde si můžete, řekněme, vybrat mezi Microsoftem a Linuxem a MacOSem, tak tady ten třetí hráč chybí. Každopádně někteří by mohli namítnout, Android je open source, takže kde je problém? Máme otevřené zdrojové kódy pod svobodnou licencí, můžeme si s tím dělat, co chceme, ale realita je taková, že nemůžeme. Google sám o sobě, Google Android není open source, pouze projekt AOSP je open source. A samozřejmě zase dostáváme se k tomu bodu, AOSP tedy je open source, tím pádem můžete si to nainstalovat na telefon, můžete s tím fungovat, ale
bude vám tam chybět hodně věcí, které potřebujete pro běžné používání telefonu. Například pokud aplikace potřebuje zjišťovat polohu, to znamená potřebuje přístup k polohovým datům, potřebujete používat API, které je dostupné jenom v rámci Androidu, není dostupné v rámci OSP. To znamená, že v podstatě vy nemáte tu svobodu. Musíte používat Android, ať už chcete nebo ne. A pokud ho nebudete používat, dostanete jenom částečně funkční produkt. Co se týká iOS, tak ten je v podstatě celý uzavřený, takže tam není moc o čem se bavit. Otázka je, když se podíváte na graf, že v podstatě Android má 74% a iPhone má 23%, řekněme, tak jestli je ta šance pro to třetího hráče vstoupit na trh. Otázka je, Microsoftu se to nepovedlo a měl v podstatě marketing, měl neomezené prostředky, které do toho mohou vložit. Otázka je, jestli má třetí hráč šanci. A myslím si, že to je právě ta věc, kterou možná ti, kteří tu sedíte, se tím trochu zabýváte nebo se nad tím zamýšlíte, a to je privacy, to je soukromí. A tady možná narazíte, co tu dělá Avast na tomhle slajdu, ale je to z toho důvodu, že to proběhlo v poslední době, tahle kauza, a je to moc hezky napsáno, jak nahoře Avast v roce 2015 na svém blogu prohlašuje, že používá anonymizovaná data. A v roce 2020 moc hezky je rozepsáno, jak sice možná mohl anonymizovat data, ale nikdy je nemohl anonymizovat absolutně. To znamená, že počítejme s tím, že v momentě, kdy nějaká aplikace nebo váš operační systém odešle data z vašeho telefonu, tak i přes nějakou snahu o to, že vám Google, iOS, Apple, kdokoliv vám slíbí, že budou anonymizována, tak vy si nemůžete být nikdy 100% jistí. Vy si nikdy nemůžete být 100% jistí, že ta data, která on odesílá, pokud nevíte, co přesně odesílá, tak nemůžete si být jistí, že jsou anonymizována, i když se bude snažit. A otázka je, jestli Candy Crush aplikace se bude snažit anonymizovat vaše data, když může prodat mnohem zajímavější data a nikdo jí v tom nebrání. Například pro Google jste v podstatě zboží. Uživatel je zboží a zákazník je výrobce aplikace. Protože výrobce aplikace přináší Google zisk. Zisk z reklam, zisk z osobních údajů. Ale jako uživatel dostáváte Android zdarma. Tím pádem jste produkt. Což nás dovádí k tomu, co nám může přinést to, že budeme mít čistý Linux na telefonu. Rozhodně první je to, že dostanete své soukromí. Pokud si nainstalujete čistý build Linuxu, Linux je ekosystém. Linux je ekosystém, který přímo neovládá žádná firma. Samozřejmě Google, IBM, Red Hat, všechny firmy mají na ten ekosystém vliv. Ale žádná z těch firm nediktuje, co přesně a jak bude. Vždy dávají pouze návrhy, které buď jsou přijaty, nebo jsou odmítnuty tou komunitou. A ta komunita se skládá z mnoho různých projektů, které v podstatě spolupracují. Většinou, samozřejmě. Takže privacy bych řekl, že v základu tam dostanete, protože nejste produkt. Svobodu dostanete v tom, že daný telefon, můžete si s ním dělat, co chcete. Nikdo vám nebrání v tom, abyste si nainstalovali nějakou aplikaci, abyste si pozměnili telefon a přitom dál fungoval, jak má. Samozřejmě tady můžeme diskutovat o tom, že v Androidu také můžete změnit věci. Ale většinou s každou změnou přichází to, že se vám něco jiného rozbije, něco vám přestane fungovat. V tom Linuxu, pokud něco změníte, můžete si to způsobit také. Ale není to takové, že je to předpoklad k tomu. Lepší produktivita. Produktivita je lepší pro ty uživatele, kteří si s tím pohrajou. Jako běžný uživatel vezmete Linuxový telefon a pustíte si prohlížeč, zavoláte někomu, napíšete zprávu. Oproti Androidu se to nelíší. Ale pokud jste pokročilý uživatel a chcete si něco naskriptovat, chcete pracovat s něčím, co většina ostatních nepotřebuje, tak ten Linux vám v tom nějak nezabrání. On vám nechá volnou ruku. Samozřejmě, že vstupujete do nějakého rizika, ale to riziko vás nechá podstoupit ve váš prospěch. Což zase na Androidu je omezené, na iOSu spíš skoro nemožné. Lepší komunita.
Teď bych měl na vás otázku. Zkoušeli jste někdo někdy naflešovat na svůj telefon nějaký custom build Androidu nebo nějaký vlastní software? Slušná řádka. Dobrá. Tak v tom případě víte, že když stahujete nějaký software od někoho, tak většinou z mých zkušeností je to tak, že daný člověk se sbírá někde nějaké zdrojáky, nějaké binárky, se skládá je nějak dohromady a ten výsledek, pokud nějak dobře funguje, tak to na XDA fóru nabídne a řekne, tady mám skvělou ROMku a umí skvělé věci. Ale tím to končí. On málo kdy je tam nějaký effort, aby ta jeho práce se dostala pro širší použití. Většinou to končí u toho, že oslavme daného člověka za to, že nám přinesl podporu něčeho zajímavého, nějaké novinky. V Linuxu na druhou stranu dané projekty přijímají zpátky práci těch vývojářů, kteří něco vymyslí. Takže pokud vám někdo dá k dispozici nějaký build, nějakou binárku, která má nějakou novinku, tak je velká šance, že za týden, měsíc, dva měsíce, to najdete v základním sestavení ve všech třeba telefonech, řekněme. Což ten přístup té komunity je hodně rozdílný a je mnohem lepší v tom Linuxu, protože ta komunita víc drží při sobě a není to hra jednoho hráče, ale je to hra té komunity. Výkon. Výkon, tam se zmíním v podstatě jenom o Androidu. V podstatě v momentě, kdy vezmete tablet, na kterém běžel Android a nahrajete na něj Linux, tak ten výkon Linuxu bude lepší, pokud nepoužijete nějakou obskurnost. Protože i přesto, že Google zoptimalizoval Javu velice dobře pro ty mobilní zařízení a během někdy verze 4.4 změnil kompilátor, zefektivnil to a doopravdy na tom pracoval, tak tu Javu nedá se s ní udělat magie prostě. Je to pořád Java, má svoje opodstatnění, má svoje výhody ten programovací jazyk, ale na telefony a pro úsporu energie a pro vysoký výkon na telefonech, nebavím se třeba o serverech, tak není úplně optimální. Takže zase na Linuxu C, C++, Rust oproti těmhle jazykům jako výkonově nemá šanci. Další zajímavá věc je, že pokud si na Androidu nainstalujete novou aplikaci, chcete si něco vyzkoušet, a i když je z oficiálních zdrojů, třeba si ji stáhnete z Google Play, tak se hodně často stává, že daná aplikace obsahuje nějaký drobný malware, odešle někam vaše data, dělá něco, co nemá. A vy v podstatě máte velice málo možností, jak si ji vyzkoušet. Protože v momentě, kdy ji nainstalujete, tak ona má přístup k těm informacím, ona má přístup ke kontaktům, má přístup ke všemu možnému. Samozřejmě můžete to vypnout, ale v ten moment vám ta aplikace může také odmítnout fungovat, protože dostane stejnou informaci, jako že vy jste jí vypli přístup, tak ona to ví v ten moment. Což není úplně nejlepší. A na Linuxu je hezké řešení, že můžete sandboxovat Androidí aplikace, to znamená, že v momentě, kdy potřebujete si pustit, vyzkoušet nějakou aplikaci, tak si ji nahráte do prázdného sandboxu bez kontaktů, bez přístupu k datům, vyzkoušíte si ji a potom ji ten přístup můžete přidělit v případě zájmu. Ale můžete ten přístup přidělit, nikdo vás do toho nenutí, což je velká hodnota z mého pohledu. Operační systémy, které v podstatě v dnešní době máte na výběr a které doopravdy jakoby jsou určeny pro to, aby se použily na mobilních zařízeních. Ač je to překvapivé, Pure OS je založen na Debianu, takže v podstatě Debian, který má balíčky a který má rozšíření a tweaky pro mobilní zařízení. Funguje to velice pěkně, měl jsem jedno ze zařízení s tím v ruce a super. Je to v podstatě Debian, co o tom říct, balíčky tam ne... Zeptám se takhle, znáte všichni Debian? Kdo nezná Debian, ať zvedne ruku. Tak si myslím, že tohle téma můžu s klidem přeskočit. Takže stabilní systém, pokud chcete prostě telefonovat, pokud ho chcete používat na denní bázi, tak je to velice dobrá volba, protože ten systém vás z principu nesklame. Stejně jako běží na vašich serverech 24/7, tak na telefonu může udělat stejnou práci. Další zajímavou novinkou ve světě operačních systémů je Postmarket OS. Zeptám se ještě na jednu otázku. Znáte, kdo nezná Alpine Linux? No, pár z vás je. Alpine je distribuce převážně používaná v kontejnerech a je to poměrně minimalistický systém, což je jeden z důvodů, proč ho vlastně vývojáři Postmarket OS použili, jelikož nezávisí na systemd a má minimální požadavky na Linuxové jádro, takže ten systém je schopný běžet i na Androidích jádrech starších.
To znamená, že jste schopný rozběhnout Linux i na nějakém telefonu, který jinak by nebyl podporovaný. Ale kromě toho ten systém má také výhody v tom, že je rychlý, malý a jednoduchý. Což je super na testovací zařízení, tablet prostě, něco jednoučelového. Je to úplně skvělý, ale stejně tak tam je prostě podpora pro stejné prostředí jako na Debianu. To znamená, že pokud chcete rozběhnout něco většího, můžete. Jenom je to jednodušší distribuce, rychlejší. Dále tu máme Ubuntu, distribuce UboPorts, což je v podstatě původní snaha Ubuntu mít vlastní telefon, Ubuntu Touch, kterou později zahodili, ale komunita se rozhodla udržovat dál vlastně ten vývoj. Takže to je například další možnost. Manjaro teďka jsem slyšel, že taky vydali pro mobilní zařízení distribuci a rozhodně jich bude a pravděpodobně i je jich ještě víc, ale chtěl jsem zmínit aspoň takové ty největší. Tak, uživatelská rozhraní, jak to dneska vypadá? Už rozhodně není potřeba používat terminál, pokud ho nechcete používat. Z těch největších dvou je tu Poche, a to je rozhraní, které vyvíjí Purism. Je to firma, která stojí taky za telefonem Librem 5, o kterém si povíme později. A je to rozhraní, které v podstatě staví na základu GNOME. To znamená, že takové je to nejoptimálně, stejně jako na desktopu, máte GNOME a máte KDE, máte GNOME Shell a máte Plasmu, tak v podstatě to samé momentálně můžete vidět na telefonech. Poche vzniknul proto, že původně vývojáři Purismu se rozhodovali, jestli budou portovat GNOME Shell přímo na mobilní zařízení. Ale vzhledem tomu, že GNOME Shell je svým návrhem takový nabobtnalý lehce, tak vlastně dospěli k názoru, že bude lepší radši napsat nějaké lightweight řešení prostě přímo pro mobilní telefon. Takže to je v podstatě Poche. Plasma Mobile zase je to v podstatě plasma upravená pro dotykové displeje a s ní tolik zkušeností nemám, ale každopádně je to dobrá alternativa zastoupená nějakou velkou skupinou, jako je KDE. A potom samozřejmě máme další uživatelské rozhraní. Ubuntu Touch, UboPorts. Ty mají poměrně hezké rozhraní. Každopádně, jak říkám, bohužel Ubuntu Canonical ukončil vývoj. To znamená, že otázka je, jestli ta komunita to udrží. Mají zajímavé nápady, to rozhraní vypadá teď v dnešní době velice pěkně, ale pořád samozřejmě je to rozhraní a potřebuje to vývojáře a potřebuje to nějaký posun vpřed. A otázka je, jestli ta komunita tohle zvládne. Dále tu máme MER, což je v podstatě pokračovatel původního MIGO, které bylo na Nokia N900. A Yola, která má velice hezké uživatelské rozhraní, bohužel proprietární, ale vypadá velice hezky a je taková jako inovativní, bych řekl. Všechno řešíte gesty. Na screenshotech vidíte, nahoře vidíte Poche a dole vidíte Plasmu Mobile. Tak abych nezapomněl, tak pro představu, jak to vypadá. Potom samozřejmě se můžete podívat po skončení přednášky tady na tablet naživo. Kdybyste chtěli teďka to zkusit a řekli jste si OK, mám zájem, tak máme k dispozici v podstatě tři možnosti v dnešní době. Dva telefony hotové a komunitní vývoj. Nejdřív projdeme telefony. Purism vydal Librem 5. Je to telefon, který je převážně zaměřený na privacy. To znamená, že se stará o to, aby žádné data, které nechcete, aby se dostaly ven, tak aby se nedostaly. Je to complete bundle, to znamená, že dostanete hardware, dostanete software. Když si ho koupíte, měli byste dostat telefon, který funguje a na kterém nebudete muset otevřít ten terminál, pokud nebudete chtít. Privacy oriented, tím zejména myslím to, že on ten telefon, tady ho vidíme vlastně zepředu. Ale když se podíváte z boku, tak on je o trošku tlustší a má z boku kill switche, má z boku tři kill switche. Jeden je pro GSM, další je pro Wi-Fi a poslední je pro senzory. To v podstatě zajišťuje to, že v momentě, kdy vy přepnete ten switch, tak ono to odpojí elektřinu přímo od těch zařízení, které něco vysílají.
To znamená, že to není pouze taková dobrá vůle, že v Androidu si zmačknete letecký režim, letový režim, a pokud doopravdy to funguje, tak to přestane vysílat. Ale máte tu jistotu, že když zmačknete to tlačítko fyzické, tak toto zařízení bez energie rozhodně nebude vysílat. Proto v podstatě je o něco tlustší ten telefon, protože obsahuje dedikovanou Wi-Fi kartu a dedikovaný GSM modem. To znamená, že proto je možné ho odpojit přímo. To u většiny běžně prodávaných telefonů nejde. A třetí kill switch odpojí všechny senzory. To znamená, odpojí čidla, senzory, magnetometr a tak dále. To znamená, například, když s ním jdete, tak není z toho možné odhadovat. Není možné odhadovat třeba, kam jdete podle těch senzorů. Pokud by někdo se, řekněme, třeba i dostal do vašeho telefonu. Jo, samozřejmě kamery, děkuju, výborná připomínka. Pardon? Proč mikrofon? Ano, odpojí se i mikrofon, ano. Co se týká hardwareu, tak hardware je postaven na IMX 8, 4-jádrový procesor, 3 GB paměti. Je to takový, řekl bych, z našeho světa, kde jsme zvyklí na Androidí telefony, které mají maximum výkonu a koukáme u každého nového modelu, jestli je v tom benchmarku o trošičku výkonnější než ten druhý, tak to zní nepříliš zajímavě, ale pro ten Linux samo o sobě to stačí až. Ten Linux má o tolik nižší nároky než ten Android, že rozhodně nepoznáte, že by to bylo pomalé, ba naopak, je to velice rychlé. Tak. Co se týká té firmy, tak samozřejmě všechen kód, který oni vyvíjí, tak jde zpátky do Linuxu. Takže například já tady na tom tabletu používám poměrně hodně jejich kódu, psaných jejich vývojáři. Co se týká vývoje, tak se zaměřují pouze na ten Porsche a Gnome, takže v podstatě to je stack, na kterým jakoby oni staví a snaží se dotáhnout do toho naprosto použitelného stavu. A co se týká masové produkce, to znamená, kdy to půjde na trh, tak je předpoklad, že ve čtvrtém kvartálu. Ale je možný, že díky koronaviru to bude až první kvartál 2021. Protože všechny výroby jdou směrem dolů. Co se týká ceny, je to $749, což je poměrně dost. Zase na druhou stranu řekl bych, že ty peníze dobře investují do toho vývoje. Takže je to na zvážení každého z vás. Další z možností je PinePhone od firmy Pine64. Zeptám se, má někdo od Pine64 nějakou desku, nějaký hardware, nějaký tablet? No, pár vás je. V podstatě Pine64 vzal hardware, který má v Linuxu dobře udělanou podporu od komunity a postavil na ní telefon. Což je takové řešení, že v podstatě oni se nemusí nějak starat o softwarový vývoj, takže vám dodají pouze ten hardware. Ale na druhou stranu tím pádem sníží tu cenu. Rozumná cena $145 je poměrně rozumná na telefon, který bude mít dobrou podporu díky komunitě a přitom nezrujnuje vaši kapsu. Staví na Alwiner chipsetech, je to funkční, dá se s tím už teď volat a zatím jsou taky pouze vývojové prototypy, ale dá se s tím volat, ty prostředí na tom fungují. Otázka je, uvidíme, o kolik ještě se zlepší během vydání finálního a to předpokládám, že přijde podobně jako Librem 5. Software, který do toho si zase můžete nahrát, je naprosto na vás. Co vím, tak v základu vám to dodají z Postmarket OS. Další zajímavou možností jsou telefony, které koupíte s Androidem. Vy si můžete koupit telefon s Androidem nebo tablet a nahrát si na něj Linux. A nemusí to být něco nepříjemného. Například pro tenhle tablet, který tu leží, tak v tento moment, pokud byste si chtěli nahrát to, co já na ně mám, kromě asi 3 nebo 4 aplikací, které jsem tam přidal před přednáškou, tak stáhnete jeden repozitář, pustíte jeden příkaz, druhý příkaz, tak 5 příkazů skopírujete z Wikistránek a potom budete mít připravený image, který pouze pošlete přes kabel do telefonu a ten telefon bude fungovat s Linuxem, tak jak funguje mně momentálně.
Což mi přijde poměrně zajímavé, protože to je občas velký takový ten... Taková ta propast, která vás dělí od toho, to opravdu začít používat, protože ne každý se chce trápit 2 týdny s tím, aby si nahrál nějaký experimentální Linux na telefon, ale přitom dneska to jde během 10 minut už, což je dost zajímavé. Pokud byste si chtěli dneska koupit nějaký telefon nebo zařízení, na kterém byste chtěli rozběhat Linux, tak nejzajímavější jsou momentálně zařízení s chipsetem MSM 8916, a v podstatě na nich momentálně se nejvíc pracuje. Jsou to telefony přibližně z roku 2015. Jsou to nižší cenové relace, většinou tak do 3000 dneska. A ta podpora pro ně je velice dobrá na Linuxu. To znamená, že je velká šance, když si to nainstalujete, tak většina věcí vám bude fungovat, jak má, i na tom custom telefonu, který původně byl vyroben s Androidem. Zajímavá iniciativa je momentálně portování na Samsung A6 Plus. Ten používá chipset MSM 8553 a na něm je nejzajímavější to, že se do dneška prodává. To znamená, že je to zboží, které můžete koupit jako nové. Takže není to něco, co budete schánět po bazarech, ale můžete dojít do obchodu, koupit si to a nahrát na to Linux. Tam ještě v momentě, kdy teď mluvím na té přednášce, tak to ještě není hotové. Ale ten progres jde hodně rychle, takže je šance, že měsíc, dva bude to odladěné zařízení. Toť asi k těm zařízením. Samozřejmě potom můžete vzít cokoliv, co máte prostě doma a vyzkoušet to. A k tomu se hnedka dostanu. Otázka? U toho flashování Linuxu do toho v telefonu, to je potřeba TVRP mít v tom telefonu? Je možné použít TVRP, nebo vím, že někteří uživatelé použili CVM. A dokonce existuje hodně možností v některých případech, použití některých zařízení je možné použít úplně jiné metody. Většinou, když se podíváte na tenhle QR kód, tak se dostanete na stránky PostmarketOS, nebo můžete to vygooglit, nebo přes jiný vyhledávač najít. A většinou tam je zdokumentováno, jak na to dané zařízení ten systém nainstalovat. To znamená, že je tam návod od A do Z, co udělat pro to, aby to fungovalo. Některé návody jsou propracovanější, to znamená, že to uděláte za těch 10 minut. Některé návody jsou, řekněme, třeba na hodinu, nebo musíte i něco zjišťovat. Ale existují i velice simple návody, které zvládne fakt začátečník udělat a dostane se k tomu funkčnímu Linuxu. Zodpověděl jsem? Super, díky. Tak, teď otázka. Pokud vás to zaujalo a řekli byste si OK, zajímá mě moje soukromí, chtěl bych třeba to zkusit, tak co můžete udělat? Ta komunita, řekněme, že v podstatě ten Linux stojí proti firmám jako Google, jako Apple, které mají vlastně neomezené prostředky a můžou investovat do reklamy, marketingu, vývojářů, kolik chtějí. Ten Linux tyto možnosti nemá, ale za to má dobrou komunitu. A proto je otázka, pokud byste chtěli používat tento systém a chtěli byste i něčím přispět, můžete. A některé úkoly jsou jednoduché, některé jsou složité a můžete si vlastně vybrat, čím chcete přispět, pokud vás to bude zajímat. Jedna z základních věcí je packaging, balíček. Pokud máte nějaký software, který vás zajímá, který chcete používat na tom telefonu, tak můžete pro něj udělat balíček, buď pro Debian, nebo pro PostmarketOS. PostmarketOS balíčky jsou velice jednoduché, takže v podstatě to zvládnete během třeba 5-10 minut udělat balíček. Pro Debian je to složitější, zase na druhou stranu, když to jednou pochopíte, už to jde hladce. To je třeba jedna z možností. Další věc, pokud pracujete s user interfacem, pokud jste designer, tak v momentě, kdy najdete nějaký svůj oblíbený software, který používáte na desktopu, třeba na Gnomu máte prostě svoji oblíbenou aplikaci, můžete ji adaptovat například pomocí knihovny LibHandy, kterou napsali vývojáři Purismu, tak můžete ten software adaptovat, aby v momentě, kdy zmenšíte jeho okno, což můžete potom aplikovat i na desktopu, tak se vlastně přerovná jeho layout tak, aby vyhovoval těm mobilním zařízením.
což je velice příjemné. Můžete z toho benefitovat i na tom desktopu. Dnes už část softwaru je takto přepsaná. Například, když si zmenšíte GNOME Center na, aktuálně na vašem desktopu, tak by se měl taky přerovnat. Coding and optimization. No, rozhodně na těch telefonech je mnohem víc poznat, jak dlouho vydrží baterka, než na notebooku. Na notebooku máte mnohem větší baterku, takže každá optimalizace softwaru, kde ušetříte baterku, tak je hodnotná. A jedna ze zajímavých věcí, která se objevila tak nějak na posledním FOSDEMu, je OpenPush. A OpenPush, zeptám se takhle. Kdo zná, jak funguje push na Google, jak se odesílají notifikace? Je vás jenom pár. Proto, aby na mobilních telefonech, abyste ušetřili baterii, řekněme, že máte IRC klienta a řekněme, že máte Matrix klienta. A oba dva potřebují zjišťovat, jestli vám nedošla nějaká zpráva, aby zbudili to zařízení. A v momentě, kdy vy budete sledovat pro každou aplikaci, kterou máte, tohle spojení a budete se snažit udržovat to spojení s tím serverem, tak to stojí tu baterii, protože ten telefon nemůže odpočívat. On musí stále v podstatě kontrolovat, jestli vám něco nedošlo. A proto Google i iOS to řeší tak, že se naváže spojení s jejich serverem a pokud nějaká aplikace vzdálená chce vám odeslat zprávu nebo nějakým způsobem vás notifikovat, tak na ten server pošle zprávu a on to doručí vašemu zařízení. No a vzhledem k tomu, že na Androidu není žádná otevřená alternativa k tomuhle řešení, tak vznikla iniciativa OpenPush, která vlastně si klade za to naimplementovat vlastní tyhle servery a podporu do aplikací, aby se dali obejít vlastně tyhle proprietární služby od Google nebo Apple. Mimo jiné, je to samozřejmě hlavně mířeno momentálně na Android, ale pro Linuxový svět to má velkou hodnotu, protože v momentě, kdy se rozšíří Linuxové telefony, tak každá úspora se hodí. Takže implementace téhle technologie například do nějakého klienta může být taky velice zajímavá práce. Co se týká zařízení, pokud jste začátečník, fakt nejjednodušší je to podívat se na Wiki stránky, zkusit si najít, jestli zařízení, který máte někde v šuplíku, nějaký telefon, tablet, jestli má nějakou podporu. Pokud má, zkusit to nainstalovat, zkusit si tam svoje oblíbené aplikace, jestli vám to bude všechno fungovat. Ta komunita sama o sobě je velice přátelská, takže když přijdete na nějaký ten Matrix kanál, IRCčko, budou se vám snažit pomoct, aby vám to všechno fungovalo, jak má. Pokud jste pokročilej a narazíte na to, že například třeba máte zařízení, který ale není podporovaný, podíváte se na to, jestli ten chipset, co je uvnitř toho zařízení, je podporovaný Linuxem a zjistíte, že je podporovaný, tak v dnešní době stačí napsat něco jako deskripci hardwareu, takže sepíšete vlastně, co je všechno v tom zařízení a jak je to připojený. To dodáte k tomu Linuxovému jádru a potom většinou jste schopný spustit ten Linux i na zařízení, který dodnes není podporovaný. Takže pokud jste pokročili, můžete zkusit tohle. Je to trochu práce, ale zase ta komunita vám ráda s tím pomůže. No a pokud jste coder a zjistíte, že prostě máte nějaký telefon, tablet a chcete třeba vybrat se a ten ovladač není v jádře pro tu funkcionalitu, tak to můžete napsat. Většinou je to nějaký jednoduchý C-čko v Linuxovém jádře, k tomu máte hromadu dalších volání, které můžete používat. Je to taková stavebnice, není to ani moc programování, je to spíš o tom skládání správných věcí. Dokumentace jsou většinou nějaký starý Android jádra anebo nějaký datasheet od výrobce. Takže toť asi, co pro to můžete udělat vy. A teďka rozhodně nezapomeňte na demíčko, je tu tablet, takže v podstatě až skončí ta přednáška, tak se přijďte podívat, já vám ukážu, jak to funguje a co to umí. A teďka je čas na otázky, takže ptejte se, cokoliv vás napadne od začátečnících věcí, když zkusíte něco pokročilýho, třeba vám taky poradím. Tak a odpovím. Já bych se měl takovou jako postřeh k tomu, co jsi říkal, že vlastně vidím jako velký problém to, že vlastně než
se v malém takhle vyrobí ten hardware, připraví, dostane do komunity, někdo ho začne vyvíjet, někdo pro něj udělá ovladače, tak vlastně uplyne taková doba, že když už by to bylo použitelné, tak už jsou třeba 3-4 roky pryč a už je zase ten hardwareový svět jinde, že? Vlastně vidím v tomhle tom, jakože technicky to jde, ale že to bez těch peněz, které se do toho nalijou, trvá tak dlouho, že vlastně ten hardware už jako je vlastně už úplně mimo a nikdo ho vlastně reálně by nechtěl, i kdyby se to dotáhlo do toho stavu toho plně produkčního. Tohle je určitý problém. Na druhou stranu, tohle byl mnohem větší problém v době OpenMOCA a NIA 1973, ale v dnešní době ta propast mezi tím hardwarem není tak velká. Samozřejmě ty technologie jdou kupředu, ale pořád ten dostatečně výkonný hardware, který zvládne to prostředí a poskytne tu funkcionalitu, kterou od toho telefonu většina uživatelů potřebuje, tak s odstupem i prostě 5-6 let je dostačující. Já potom na tom tabletu ukážu, že tohle je tablet z roku 2012 a sám o sobě problém s výkonem není. Ten tablet má 4 jádra z roku 2012. V podstatě ten design toho Purismu je taky postaven na hardwareu, který je taky v podstatě asi 4 nebo 5 let starý, nebo ten chipset, ale to neznamená, že to nefunguje, jak má a že to nesplní ty požadavky těch uživatelů dnešních. Samozřejmě, pokud budu chtít 5G s AX Wi-Fi a budu chtít prostě, aby to mělo 120 Hz displej a všechny tyhle vychytávky, tak tohle v tenhle moment nedostanu. Ale už to nabídne takový slušný základ, už to nabídne něco, co ten uživatel může vzít a používat. Do té fáze, abychom dostali nějaké high-tech novinky, se dostaneme až později v momentě, kdy prostě už o to bude větší zájem ze strany těch běžných uživatelů. Ta komunita, ty hackři, prostě ty lidi, co pracují s konzolí, tak ty nestačí na to, aby se to mohlo prodávat ve 100 000 kusů. Zodpověděl jsem? Jo, děkuju. Super, díky. Máte někdo další dotaz? Děkuju. Děkuji za pěknou přednášku. Mně připadá, že to, co Petr říkal, je pravda, ale zároveň to není ten největší problém. Že největší problém je ten aplikační softwarový stack nad tím, který chybí. Protože vyměnit ten podvozek je dneska už strašně snadný díky Linuxovému kernelu a Device 3 a tak dále. Je to tak? Takhle, co se týká těch aplikací, rozhodně samozřejmě ekosystémy iOSu a ekosystémy Androidu mají miliony aplikací. Každopádně těch aplikací je hodně, ale neznačí to vždy tu kvalitu. Samozřejmě na Androidu i na iOS najdete velice kvalitní aplikace. Na druhou stranu, na Linuxu, když hledáte, najdete taky kvalitní aplikace a najdete aplikace, které jsou velice dobré. A proto mně se například hodně líbí ten přístup toho Purismu, který vzal to gnomí prostředí, vzal ty gnomí aplikace, které jakoby jsou funkční a jsou jakoby dobře použitelné pro běžného uživatele a naroubovali na ten malý displej. To mi přijde hodně zajímavý v tom, že teď už v podstatě se otvírá ta možnost toho vylepšování, přidávání funkcionality, ale není to omezené jenom na nějaký malý píseček, že někdo si hraje na mobilních zařízeních, ale ta funkcionalita se dotkne všech, dotkne se to lidí na desktopu, dotkne se to lidí na telefonu. Tím pádem ten vývoj by se tím měl poměrně dost slušně akcelerovat. Aspoň z toho, co já vidím jakoby v té komunitě a co vidím mezi těma vývojáři, tak hodně vylepšení přichází právě z toho mobilního vývoje i zpátky do toho desktopu a zase naopak. A vypadá to, že ten systém dokáže díky tomu, že dneska ty telefony už jsou dostatečně výkonný na to, že v podstatě ty desktopové aplikace není potřeba nějak zeštíhlovat zásadně, aby na tom fungovaly, jak mají, tak že se smazává takový ten problém s tím nedostatkem nějakých aplikací nebo toho. Prostě spustíte to, co spustíte na počítači, jenom to bude vypadat prostě na ten displej. Že? Zodpověděl jsem? Díky, ještě Pavel by rád něco řekl. Já bych to okomentoval. Já jsem ten chudák, který se snaží to tam portovat. Takhle to zní jako dobře, ale je to v podstatě pravda. Jo? V tom Userlandu je řádově víc práce než v tom kernelu. Ale v tom kernelu to taky není triviální. Respektive je relativně jako jednoduchý, aby to fungovalo nějak. Ale pak je těžké, aby to fungovalo dobře. Jo? Takže mám třeba prostě telefon a funguje tam všechno, kromě hlasových hovorů. To je špatný. Jako, no? Většinou, co je těžký, a to je strašně těžký power management,
protože já prostě můžu jako rozchodit nějaký driver, tady první, druhý, třetí, pátý, ale aby mi to vydrželo 3 dny, tak musím rozchodit všechny power managementové funkce. Jinak je to na nic. Jo, děkuju. Dobře, ještě někdo dotaz? Jo, já bych taky rád poděkoval za přednášku a já jsem s tím jenom teda druhou půlku, že možná to bylo řečený. A jak dlouho třeba ty mobilní zařízení vydrží na baterku? Jaká je tam, jak dlouho to vydrží zkrátka? Řeknu to takhle, tyhle údaje ještě přesně nemám, ale třeba co sleduju, tak ten Purism, co má ten Librem 5, tak oni vlastně stavili na platformě, která přesně jak říkal Pavel, nemá ještě doladěný všechny ty ovladače. Takže co u nich vím, tak ta momentálně u těch vývojových prototypů, tak mají poměrně krátkou výdrž na tu baterku. Každopádně je vidět, že s každou implementací, každý té feature, která tam chybí, tak vlastně se dostávají dál a dál. Takže já si myslím, že v době toho vydání už budou mít pokrytý tak 95-98% vlastně těch věcí, které berou tu spotřebu a, jak to říct, parazitně odčerpávají tu baterku. Třeba například teď se pracuje na moc hezký věci a to je akcelerace pomocí VAAPI, to znamená, že v prohlížeči, když si pustíte na YouTube video, tak to půjde všechno přes dedikovaný akcelerátor na tom čipu. A třeba tohle je i na desktopu, i na normálním notebooku, je to rozdíl vytížení procesoru 20% versus 4%. V momentě, kdy tohle se dostane na ten telefon, tak ta úspora bude instantně obrovská v momentě, kdy začnete koukat na YouTube video. Takže ten progres jde dopředu. Já třeba na tom svém tabletu to nedokážu posoudit. Já tady nemám naimplementováno asi tolik úsporných věcí. Každopádně mně se asi nestalo, že bych ho někdy nechal bez kabelu tak dlouho, aby se mi vybil. Takže vydržel mi minimálně tak 4 hodiny, určitě vydržel bez nabíjení. Ale já se bavím samozřejmě s zapnutou obrazovkou a běžící. A to znamená, že a je to moje hračka, jo? Jak říkám, já na tom vyvíjím, já to nepoužívám jako ten konečný uživatel, i přesto, že to vypadá jako pro konečného uživatele. Takže já bych řekl, že pokud se to vyřeší, ta spotřeba, ty ovladače se napíšou dobře a doladí se to, tak to nemá problém vydržet doopravdy dlouho. Naopak myslím si, že to poskytuje víc možností možná než ten Android, i když musím říct, že na tom Androidu zejména na tom pracovali doopravdy dlouho, aby to vydrželo a Google napsal neskutečně mnoho kódu, optimalizací, aby prostě se všechno vypínalo, jak má. Ještě bylo zajímavé na tom to, že vlastně ty změny, které udělal Google a které se moc neobtěžoval začlenit zpátky do Linuxu, tak ty změny, které napsal, tak v dnešní době už jsou učesané a začleněné do toho Linuxu, což ještě třeba před takovými 5 lety nebylo. Takže vlastně všechny ty zařízení, které by s Linuxem člověk používal, tak stejně neměly moc šanci šetřit tu energii, protože tam vlastně nebyly zaintegrované ty prvky, které to umožňovaly například to vypínání v momentě, kdy se to zařízení teď na 5 sekund nepoužívá. Tak třeba tohle tam chybělo. Samozřejmě, když jste suspendovali zařízení, tak se ty věci uspaly, ale ne za běhu například, což byla velká ztráta energie. A to už teďka je všechno připravené a vyřešené. Odpověděl jsem tak nějak? Dobrá, dík. Dobře, ještě jeden dotaz. Já bych měl otázku, ono je to nejspíš všem zřejmé, ale nezaznělo to tady explicitně. Pokud mám svou oblíbenou aplikaci na Androidu, tak ji na tom mobilu s Linuxem nepustím. Je to tak správně? Nebo ne, je to tak, je má otázka správná, nebo myslím si to správně? Takhle, pokud máte svoji oblíbenou aplikaci na Androidu, je velká šance, že ji na Linuxu pustíte. V tenhle moment, jak to říkám, pravděpodobně ještě možná ne, ale to prostředí tam je k dispozici. Některé aplikace fungují, sám jsem měl puštěný emulátor Androidu a fungovalo mi tam některé věci. Některé ještě ne, je to prostě o tom vývoji. To znamená, že v momentě, kdy vezmete tu aplikaci, nainstalujete si Unbox a zkusíte ji v ním spustit, tak buď to půjde nebo ne. Buď to bude potřeba ještě něco doladit, anebo to bude fungovat. Je možný, že prostě ji spustíte a bude fungovat. Pokud závisí na hodně proprietárních věcech od Google, či,
na čich, čím víc bude záviset v proprietárních věcech, tím je větší šance, že to bude hůř spustit. Ale v momentě, kdy máte jako oblíbenou jednoduchou apku, tak je dost velká šance, že poběží, jak má. Tak jo. Díky za otázku. Já bych se chtěl zeptat, máte nějaké poznatky o dalším zařízení, na kterým by měl dokázat běžet čistokrevný Linux a který bylo crowdfundingovou kampaní vlastně vytvořený kosmokomunikátor? Já se přiznám, že o kosmokomunikátoru tolik nevím, ale Pavel se tu hlásí, takže bude určitě vědět víc než já. Jedno slovo Qualcomm. Qualcomm. Takže tam je nějaký Qualcomm chipset, Qualcomm je průser, miliony řádků pečů. Jo, možná to poběží na spečovaném kernelu, ale těch pečů je tak strašně moc, že to nebude, nepoběží na mainline. Tady ty lidi se snaží vždycky, aby to běželo na mainline s minimálními úpravama. Takže to je rozdíl proti tomu kosmu. Já tady k tomu ještě možná dodám, právě že ta hlavní snaha je mít všechen ten kód v tom Linuxovém jádře, v tom oficiálním Linuxovém jádře, protože v momentě, kdy na to, aby vám to zařízení fungovalo, musíte používat hromadu různých kusů kódu od někud, tak zaprvé s každým novým jádrem se to rozbíjí většinou a je potřeba to opravovat a za další většinou ta kvalita toho kódu není dostatečná. Což je přesně tenhle problém. Já mám pocit, že právě ten komunikátor běží nějaký androidní kernel, jestli se nepletu. Nepletu se. A v podstatě nad tím je naroubovaný nějaký ten Linux, aby to tak nějak asi vypadalo. Ale ve výsledku důležité je, aby tam běžel ten čistý Linux, který má tu podporu a bude udržovaný. Ono to má velkou hodnotu, protože tím se předejde plno bezpečnostním chyb, plno jiných problémů prostě. Když máte klasický Linux, jako máte na počítači, na serveru, funguje to dobře. Jak máte nějaký Linux z Androidu opečovaný, výrobcem nějak ohnutý, aby to nějak fungovalo, ta kvalita se většinou projeví a projeví se na tom, že to nefunguje tak dobře, jak by mělo. A to myslím si, že pro telefony prostě je dost důležitý třeba, aby prostě ten telefon fakt splňoval všechno na 100%. No a zároveň zpětně vývoj třeba toho power managementu na ty telefony se zase potom projeví i na těch běžných Linuxových desktopech, protože vlastně ty optimalizace, není to tak? Jo, to, co dělá Google, se vlastně sebe portuje zpátky, ne, do kernelu? No, Google se teď maličko snaží, ale on je tam fundamentální průser. Tomu průseru se říká wake locky. V podstatě na Androidu, pokud je prostě, pokud chcete jako počítat, tak musíte říct, já počítám, pak počítáte a on vám neusne. A když to neuděláte, tak ten systém usne. Wake lock se tomu říká. A tohle na Linuxu chybí. A chybí i ekvivalent. Takže s tím power managementem ještě bude jako hodně legrace, jo? Protože asi jako není přijatelný úplně říct, každá aplikace musí říct wake lock, když se něco dělá delší dobu. Na druhou stranu moc není jasně to dělat bez toho. Takže tady prostě nám ještě chybí kus práce. Ještě jeden dotaz. Děkuji, Kel bych Jan. Já bych měl ještě jeden dotaz k tomu, jak se tady mluvilo o té možnosti spouštění těch aplikací, které chodí na Androidu, také na tom Linuxu. Vy říkáte, že s velkou pravděpodobností by ta aplikace měla chodit. Já bych ještě šel dál, protože u některých aplikací není jich moc, ale je několik málo aplikací, se myslím, dá najít, u kterých je užitečný, aby je bylo možné spouštět vlastně i bez přihlášení uživatele. Jestli by i tohle případně bylo možné pak na tom Linuxu zařídit. Myslíte androidních aplikací? No, těch androidních jsem myslel. Určitě by to zařídit šlo. Nebude to už takovou tou cestou toho kliknutí a zaškrtnutí, spuste mi to při startu, ale pokud máte tenhle požadavek, jsem si jistý, že prostě nějakým skriptem během spuštění to půjde zařídit, aby to běželo. Ještě. Já ještě doplním, jako nemyslel jsem to tak, aby se automaticky spouštěly při zapnutí, ale jde o to, abych tu aplikaci mohl spustit tak, že zapnu telefon a budu moct spustit tu aplikaci, aniž bych zadával heslo. O to mi šlo. V podstatě, no, nějakým takovým způsobem. Takhle, z těch rozhraní, které znám v tento moment, si nemyslím, že nějaké to out of box, tak jak to popisujete, umožňuje. Ale na druhou stranu nepopisujete něco, co by bylo nějak nemožné z mého pohledu, takže si myslím, že
s trochou práce nějakého aspoň průměrného programátora tohle je realizovatelné. Dobře, tak poděkujeme za přednášku, díky. Díky.